Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás opět u dalšího dílu z modpacku Forever Stranded Lost Souls z tohoto pekelného modpacku pro 1.12. Já jsem celkem teď pobíhal po klasickém světě, tak je to vidět na měřáku obtížnosti, kde jsem na 195. levelu. Vypozoroval jsem tedy, že ta obtížnost stoupá hlavně dobou. To znamená, když proběhne den a noc, tak stoupne obtížnost a taky hodně poskočí vždycky, když se vyspíte. Takže doporučuji moc nespát. Ono už to bude za chviličku jedno, protože až tu obtížnost dostaneme na maximum, tak už potom nebude mít kam stoupat. Už i teď je to docela mazec, protože některé potvory mají třeba i 500 životů, 500 plus srdíček, to znamená 250 srdíček a zabít je začíná být trošku problém, takže já se budu muset hodně brzy zaměřit na nějakou pořádnou mega zbraň. A co jsem se tak zběžně díval, tak jako jedině drakonik, no ale na drakonik potřebujeme do endu a já mám obavu, že s touhletou obtížností bude drak docela masakr. Ne, že by byl nebezpečný, ale zabít ho bude docela oprus. No, v každém případě, jak říkám, pobíhal jsem hodně po světě celkem, než jsem se vrátil zpátky. Pozbíral jsem pár užitečných věcí, nazbíral jsem si tam hromadu hlíny, hromadu písku, hromadu gravelu, hromadu všeho možného, takových těch věcí, které tady víceméně vyrábím a které jsem potřeboval tak nějak získat ve větší množství. Sehnal jsem si všechny presy, což je super. Meteority se tam spawnují o 106, takže to nebyl v zásadě problém a je to super, takže se budu moci krásně vrhnout i na výrobu emíčka. To si myslím, že bude teď asi nejbližší věc, kterou budu chtít udělat. Sehnal jsem si hromadu certusů a i pár těchto čarnutých certusů. Takže už budu moct udělat i nabíječku, což je super, akorát, že klasický certusy tady se samozřejmě v nedru nevyskytují. Já na ně budu asi chtít udělat kitku, anebo nevím, jak jsou tady drahé lasery. Co zásadně jsem změnil, nebo co je hodně zásadní, co jsem se vyrobil, tak jak vidíte, mám obrovský inventář. To hodně doporučuji každému, já jsem úplně zapomněl, že tady máme i Ender Utilities mod, který poskytuje tenhle ten skvělý baťužek. Handybag, v klasické verzi má vlastně rozšíření tady inventáře a v té large verzi má i boky. Myslím si, že on, jeho výroba byla pro mě stála na vlastně ani na ničem, to se dalo vyrobit docela brzo. Jo. A myslím si, že i ty karty se daly vyrobit brzy, karta, jo, to všechno šlo vyrobit brzo, akorát, že jsem na něj zapomněl. Takže ho doporučuji, protože to rozšířuje inventář úplně neuvěřitelným způsobem a konečně je ten Minecraft je nějak lépe hratelný. Tohle je skvělý mod, tenhle, když bych si stavil modpack, tak ten by tam byl. Jinak upozorňuji, kdo by si ho chtěl vyrobit a používat, tak potřebujete paměťové karty. Ono, za prvé, dostanete takovýhle inventář a za druhý ho dostanete čtyřikrát. Já tady mám teď aktuálně jenom jednu paměťovou kartu, poměrně velkou, ona ta paměťová karta určuje to, kolik se, jak velký stack dáte do inventáře. Jo? Když, jak vidíte, tady mám tady 247 jablíček, mám tady 184 trubek v jednom slotu. Jo? Díky tomu, že mám kartu, která uloží 46 stacků, nebo to znamená, těžko říct, no každopádně uloží hodně, já když jsem sbíral tu hlínu, tak jsem tady měl, myslím, že kolem 1500 kousků hlíny v jednom slotu a pro mě ta karta nebyla úplně plná, plus tedy dostanete to čtyřikrát, dá se to potom přepínat, protože jo, máte až čtyřikrát takový inventáře, když tady vložím karty, já to zatím nepotřebuju. A hlavně ty karty jsou potom přenositelné z inventáře do inventáře, takže jich můžete mít opravdu hodně, hodně inventářů. A hodně věcí u sebe, takový emíčko v ruce. Takže tohle je docela super věc, ještě by tady mohli přidat velký crafting, ale tak to už bych toho chtěl asi moc. Jo, jinak se to asi nic moc nezměnilo, já jsem hodně pobíhal po venku, ale na doporučení jsem se tady zakopal za lodí, protože jsem byl upozorněn na to, že za motorama, za tryskami, za motory,
Lodi je ukrytá česta, já jsem ji z začátku nemohl vůbec najít, ono když se podíváme, tak ta loď v podstatě takhle jak byla nabouraná, tak tady za ní bylo všude, byl všude nedrek. A měl jsem teda odkopáno tam, kde máme základnu, což je vlastně tahle místnost a tahle ta místnost dole. Ale nenašel jsem předtím nic a potom, když jsem se teda začal koupat výše, což je někde tady, že tam vyskočím, tak jsem nakonec našel tu pravou čestu. Ano, je tady schovaná česta, tady v těchto těch místech, to znamená pravý motor, když se díváte zezadu nahoře, někde vysoko, je schovaná česta, kde je kniha. To si můžeme podívat, co tam je napsáno. A jsou i tady papíry se souřadnicemi. Absolutně nevím, co na těch souřadnicích je. Nebyl jsem tam. Vůbec ani jsem neviděl jediný video, co by tam mohlo být. Takže tam se chci podívat. Jo, já si jenom ty certusy tady hodím do baťohu, ať mi teda nezabírají místo, když už je mám. Ale souřadnice už jsem si napsal. Do mapy zapsal, takže vidíme, že to je asi kilometr daleko. Což je easy. A v knize... Oh, hi. Našel si moje tajemství, tajemnou čestu. Přináším ti, co to je, tajemný poklad lovců, nedru a je takhle, jakože tam je poklad a no kapa, jo, pozor, ok. A v čestě najdete klíč mé, co to je Graves? Mého hrobu? Ne. Kusek papíru, koordináty. Dobře. Ok. Tak fajn, takže to znamená, že tady máme tu knížku, radši vezmu s sebou. Že tady máme tady souřadnice k nějakému jeho pokladu, plus samozřejmě nějaký jídlo, ale to asi úplně... No dobře, já si to vezmu. I ty souřadnice a vezmu i tu čestu teda, ať tady... Pak si neříkám, co to tady je, že jsem to tady nechal. No, hned se tam zaletíme podívat, že? Protože, proč ne? Krucíš. Protože proč vůbec ne, když se tam můžeme takhle podívat a hlavně s tím lítáním a s těma skákacíma botama je to... Je to hodně easy záležitost. Hodně pohodička. Jako já na tyhle ty strany už jsem... Na těchto těch stranách už jsem byl. Několikrát. Jo, protože i mapa... I když tamhle už jsem nebyl, protože tamhle se ta mapa začíná teprve odkrývat. Že je pravda, že úplně na tuhle tu stranu jsem ještě nešel. Což by znamenalo, že... Tady jsou skutečně... Neznámé končiny pro mě. No to je fakt, že na tuhle ty strany já jsem... Nikdy neletěl. Dobře. Uvidíme, jak moc se to bude sekat nebo nebude, když tak to budu muset střihnout. A doletě tam off-screenu, no jak se načítá mapa, tak to přece jenom trošku je trošku náročnější. Tady koukám, že asi neproletíme, co? Dobře, tady neproletíme, takže já budu muset někudy to tady, já tam to obletíme. Tady to vezmeme takhle spodem. Tamhle máme krvavý biom a teď nevím, jestli to mám vzít úplně lávu, protože tady to nevypadá, že by to bylo průchozí. Čekaj, já tady přistanu a podíváme se. Ne, tady to nevypadá, že bychom se mohli dostat, ok. Takže to zkusíme jinudy. Ten enchant na ty skákací boty je skvělý, protože ta kombinace skákání s tím lítáním, to je hrozně OP. A to už skoro kde potřebuje jetpack. Ok, tady to ale vypadá taky neprůchozí. Tady to vypadá, že taky se nikam nedostanem. Tak ještě můžeme plout, jako jo. Není problém vzít loďku. Zkusit to takhle jako spodem. Mám tady nehořlavou loď. To znamená, že já můžu takhle plavat a jelikož jsem sám nehořlavý, tak mi to nic neudělá, ale já mám obavu, že ani tudy to nebude úplně průchozí, co? Aha. Mě to říct, že se tam musím prokopat. Počkej, zkusíme to tudy. Pokud ani tady nebude cesta, tak já tam zkusím doletět po screenu samozřejmě.
Aby jsme to moc, i když tamhle to možná by mohlo. Právě nevím, jestli je lepší jít zleva nebo zprava. Počkej, tady se to dá podplavat někam. Nebo ne. Takže jako moc daleko jsem se zatím nedostal. A úplně prokopávat se mi nechce. Můžeme to si tady zkusit zpátky. Plavání v lávě na lodi. To je věc, která je skutečná a možná fakt jenom v modech, protože to by člověka nenapadlo, jako že si jen tak bude plavat. Že si jen tak bude plavat lodí v lávě v nedru. To ne, to fakt člověka nenapadne. Hele, to zkusím ještě si tady zprava. Jestli náhodou tam není cesta a jinak pojedeme. Jinak půjdu to, no, tady to nevypadá, že by to. By to bylo muset celý obeplout a obletět, jak to tak vypadá. Ale úplně celý, protože všude je hrazda, hle, tady. Tady bychom mohli vystoupit. Počkej, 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 počkej. Já chci vystoupit. Jo. A ideálně si vzít tu loď, co ty na to? Jo, díky. Ještě, že nehořlava. Nekousej se. Já se chci podívat, jestli tady se někde dostanu. Možná je to tady ta pravá cesta. A nebo možná taky ne. Ačkej, zkusíme to. Dobře, OK. Já si tu cestu fakt najdu offscreen. A jakmile budu poblíž, tak se prostě ozvu. Ten nether namodovaný pomocí Biome of Plenty a dalších modů je fakt nádherný. Tady se otevřela taková hezká scenérie. Tamhle vypadá, že je díra, že bychom tam mohli proletět, takže já už jsem to zapnul. A uvidíme. Jo, zase vás nechci úplně připravit o tu prohlídku, protože to je fakt skvělý. Mně se to líbí. Jo, klasický nether je takovej, jako jo, ale ty mody tomu dávají úplně jiný nádech. Fakt hezký, fakt hezký. Jsou tady zajímavé struktury, už jsem narazil i na spawner ghastů. Což je docela zajímavý, vyloženě jako že jen tak prostě spawner ghastů. Tady koukám, že padá láva, to asi nebude úplně. Jo, tady nám teče glowstone nahoru. Ale jsme 360 metrů, takže teoreticky si myslím, že už nezbývá moc. Doufám, že tam nebude nějaká brutální potvora. Hele, zrovna tady myslím, že jeden z těch spawnerů na ghasty. Ono je to hodně tmavý, není to moc vidět, ale já tam k tomu. Ne, to byla pevnost, OK. Tak, 200 metrů. 230. Předpokládám, že to asi bude budova? Nebo to bude situovaný klasicky do Nether Fortress? I to je možný. Jo, to vypadá, že to je ve Fortressce schovaný. OK. Dobře, žádný potvory, ale já nemám zaplay peaceful, nebo jo? Počkej, to se musím podívat, protože to. A. Já jsem ho měl jednu chvilku zaplay, když jsem byl v klasickém světě. Počkej, já se podívám. Aha, mám, sorry. Sorry, sorry, to byla moje chyba. Co jste neuvědomil, já když jsem byl v klasickém světě, tak jsem měl chvíli zaplay, protože jsem běžel hodně daleko. A kopal jsem hodně a nechtěl jsem, jo. A nechtěl jsem. Jo, tady jsou akorát blazové, ty mě netrápí, tamhle ten blazonaut, počkej, abych tady mohl začít osvětlovat, co? Trošku. By asi nebylo úplně od věci, akorát se budu muset zbavit tady toho vypičáka, dobrý, ten po mně nejde teď, aktuálně. Já jsem si mohl udělat, tak pojď. Noční vidění, to nebylo úplně špatný, pojď, tady jsem, tak. Vidíte jo, 184 životů, zmetek. Tady z toho obtížnosti, takže to bude asi chvilinku trvat, než ho úplně udolám. Ale OK, to půjde. Naštěstí ten armor, co mám, tak on jak se sám levelí. A jak je docela slušný z těch magma creamů, tak jako není vůbec špatný. A celkem mě chrání. Snad jediná věc, která mě opravdu dokázala zabít, tak byly ty silverfishe. Ne, a netherfishe. Jo, dobrý. A netherfishe, protože ty jsou fakt nepříjemný. No a samozřejmě pokud má nějaká potvora opravdu jakože silný boost, že dává jet nebo něco, tak to je. A něco tam je? Tak to je hodně nepříjemný. A ty po mně vůbec nestřílej. Stejně mě nemůžeš vůbec trefit.
a ani nemůžeš je zapálit. Jo, tam máme nabustovaný Blaze. A Blaze mě naštěstí vůbec netrápí. Pokud teda nejdou po mně vyloženě. Jo, tam je fakt hrob. A magma cream, ok. Coral tombstone. Hrob, jo. Přijde mám nějak za jedno hlasitý zvuky. A to se mi zdá, ok. Dejte mi pokoj. Za jedno nevím, co ten hrob mě úplně může udělat. Tady spawner na... Jo, na tyhle, ty juggernauty. Dobře. Tohle se zkusíme zbavit a já půjdu tady to odkopat. OK, protože spawner na ně fakt nepotřebuju. Tak. Čestka vypadá, že je v pohodě. Jo, tam jsou další souřadnice. Aha. Jo, ono to možná v té knížce bylo napsáno, co? A teď nevím, jestli ten hrob můžu vzít. Jo, lopata, OK. Můžu. OK. Hrob máme. Čestka je prázdná. A já teda musím zapsat další souřadnice. A zkusíme doletět tam. Dobrá, dobrá, dobrá. A souřadnice jsem samozřejmě přepsal. Hodil do waypointu a už jsme zase skoro u dalších. Tak jsem zvědavý, jestli tam bude už konečně nějaký ten poklad nebo zase jenom další souřadnice, kam dál. To uvidíme. A když se mi to podaří. No, hlavně když se mi tam podaří doletět, koukám, že tady máme zase nějakou bariéru, že? A krutí brko. To se mi nelíbí. Já tam chci nějaký jednoduše doletět. Předtím to bylo docela slušný, tam by to stačilo kousek obletět kulem. A nebyl to problém. O, tady tamhle vypadá, že je díra. Tady vypadá, že je důra důrch. Jo. 400 metrů, jo. Tady Phantasmagoric Inferno. Biom. Je hodně zajímavý biom. Modrý plameny. Ani nevím, jestli proti ním funguje ta ochrana proti ohni. Ani jsem to neskoušel. Modrý plameny. A... Počkej, kamaráde, tohle jsou Thorns, ale to není úplně to, co bych si jako přál. Počkej, ale tady bych se mohl dostat dál. Zase nějaký Juggernaut. Těch je tady strašně moc. Všude. OK. No jo, neboj se, já tě udolám. Aspoň se mi nalevlí meč a budu moct přidat další kvarci, když ono, tohle to není úplně ta správná cesta, protože zas takový damage z toho meče nedostanu. Ještě můžu vylepšit materiál, ale i tak zatím ne. Budu muset úplně lepší zbraně. Počkej, najíme se. Máme zase nějaký boostnutý někdo. Nevím, kdo tam je. Ale my letíme. Jo, to je nějaká ta hvězdice, nepříjemná. Ale my letíme tamhle 160 metrů, hele, už tam skoro jsem. Tak to jsem zvědav. Tam to byl jenom hrob. Hrob nějakého cestovatele, který tam umřel a nechal tam souřadnice. A tady máme další pevnost, OK. 40 metrů, to je za zdí, aha. To v zásadě není problém. Pokud nejsou souřadnice špatně, tak já se tam prostě jenom prokopnu, že? Ačkej. Jak je to daleko? 16 metrů, pohoda. Provedeme tady mírné prokopnutí. Pokud mě nebude nikdo obtěžovat. Láva bude v pohodě, tam může. Tamhle. Tak nelaguj a... Jožiš, nabustovaný Juggernaut, tak z toho mám radost. Ale čestku vidím. Čestku vidím, budem teda muset opatrně. Aby si mě moc nevšímal. Fiery cloaking sticky, OK. Tamhle další, ten je v pohodě. A... Já si jich budu muset zbavit, no. To jako není jiná možnost, než se ho pokusit sejmout.
Aj, to jsem neudělal dobře. Ne, neviditelný, ale... Jo, akorát, že on je vzal meč. Dobrý, už ho mám. Jo, tohle nebude asi hezký. Za prvý se nám to laglo. A já budu muset takhle zlehka jako ustoupit. Jo, protože to jsem přesně čekal. To jsem přesně čekal, počkej, já se budu muset někde tady postavit. Tak, schovat se. Nechat je tam být, trošku se najím. Tady ta čestka nebude zdarma. Trošku osvítíme. Že já pořád nemám vypustovanou pořádně tu hvězdici, já ho nemůžu ustřílet. Jako můžu mu to zkusit. Dát mu takhle pár ran. Jo, díky. Fakt hodnej. Fakt hodnej. A zkusíme ho jakože poškádlit, ale mám obavu, že... Asi nebude tak jednoduchý. Dostal vůbec něco? A jo, nějaký rány dostává. A nejhorší, když oni vám vezmou zbraň. Počkej, tady toho se zbavíme. No tam zase bude na ně spawner, to je úplně jasný. To je úplně jasný, hele, tenhle je pohodička. Tenhle nebyl tak nepříjemný. Tamhle ten je taky celkem v klidu. Ale ten s tím boostem, no. Otravný. Ten zase bude mít milion životů. Tak počkej, tohle toho sejmem. Pať, kamaráde. Já tě jenom lehce pohladím. Jako řeknu vám, že bez armoru, který je proti ohni, se tady nedá moc pobývat, protože nikdy člověk neví, který zmetek ho hodí do lávy nebo do ohně. Ale jinak damage nedostávám, celkem žádnou. Se dá. Armor je slušný, tenhle ten. Tak a teď kde je ten, jo jasně, díky. Tak kde je ten, zaprvé kde je ten zmetek? Jak jsme daleko od domova? Jenom 800 metrů, to je kousek. Kde je ten zmetek, už to vzdal? Je tamhle schovaný, aha. Kolik máš životu? Nevíme. Najíme se prvně. Teď ho zkusím trošku postřílet. Jako, když po mně půjde jenom von. Je tamhle. Tak ho jako asi nějak udolám, ale... Jo no, díky, tohle je nejhorší. Neber mi zbraň. Kde je? Tady. Hlavně, já nevidím, kolik má životů. No jasně, já se budu muset pořídit magnet. Bez toho magnetu je to k ničemu. Aspoň, že Tinker zbraně nehoří. Takže i kdyby spadla do ohně, tak naštěstí. Tady je, pojď. 70, tak to už je pohoda, to už ho dáme. Tak. Pojď, kamaráde. Nepříjemný zmetek. Tak, dobrý, mám ho. To jsme dostali zajímavýho. Jakou helmu. Sulbund. To není špatný enchant. Dobře, tak teď už konečně můžu to tam jít... vylutit. No, to mě nezajímají. Hlavně potřebuju se zbavit... spawneru. Tak, a druhýho spawneru. OK. Je tady další schovaný, a tady je pohoda. Tak, čestka. Jo, s dalšíma souřadnicema, OK. Takže to nebude tak easy. Máme aspoň další hrobeček. Tak, ten po mně nejde. Tady máme další jídlo, sendviče. A další souřadnice na zapsání, OK. Tak, další souřadnice tady zapsány, já už jsem zase zaletěl. No, nelaguj. Prosím, tak. Já už jsem zase zaletěl poblíž, už jsme jenom 160 metrů. Opět tady máme krásný módovaný nedr a opět to vypadá, že to budeme někde mít někde na pevnosti nebo v pevnosti. Aha. Dobře, mě až tak moc nevadí. Tak, kdo tam na nás čeká? Kostlivec, čvachtoň,
Nabustovaný čvachtoň, OK, tak koukám, že tam mě vyhodil pěkně hezky do vzduchu. A těch potvor je tady docela jako dost. Takže mi to bude muset zít nějak... Sakra, nějak strategicky. Ten čvachtoň mě tam rozčiluje, protože ten mě bude, no, ten mě prostě háží do vzduchu. Kudy, tudy, to vezmem, tudy to vezmem. Když se mi to odlagne, prosím. Tak, já tady zkusím trošku rozsvítit. No, je jich tady hodně, no. Ale dobrý. Blazové, blazové, blazové. A! Ah! Jo, jo, jo. To nebude tak snadný. Ne, že by to bylo nebezpečný, ale... Jediný nebezpečný tady jsou ty vidrové. Ale já to budu muset udělat nějak šikovně, ale jak já to udělám, oni mě budou pořád házet do vzduchu. Já to musím vzít z kraje. Normálně přímo tady odsuď, hezky. A prostě postupně se tam probít. Slowness, jo? Oh, děkuji. No, toho, tebe nechci mlátit, kamaráde. Někdo mi dává slowness pořád. Aha, že po mně poučili. Dobře. Dobře. Tak, počkej, vidřík. Hele, kamaráde, prvně se musíme zbavit asi tohletoho skeletona, co je tady. Ideálně, když by praštil. Dobře, tak ne. Tak ho prostě musím umlátit, podívejte se, kolik měl. 100 života. Je. Tohle je trošku hloupé. Kdybys chtěl střelit do toho. Pikmina. By to bylo docela dobrý, protože on by se tě podal, víš, kamaráde. Ale dobrý, máme ho. Tak, teď to musíme vzít tady pěkně tady od spodu. Hezky s klidem. A doufat, jo. Aspoň, že ty nemáš boost, viď? Tebe si tady můžu takhle krásně podat, no, to víš, že. Kolik měl, 150 života? Jasně. Já se vůbec netrápím. Aspoň dostanu hlavy, možná. Nebo taky ne. OK. Tak, to by byla jedna věc. Teď. Při troši štěstí se jich tam půlka despawnula. Ideálně bych se chtěl zbavit těch blazů, ale ty mě až tak netrápí. Horší je tamhle ten juggernaut, nebo co to tam na mě... Ne, to je vydrskle to nějak. Aj. Ten bude nepříjemný, ale dobře. A ještě má, jo, ještě má ten jeden up, což je v podstatě nesmrtelný zmetek. Ale dobrý, můžeme se zbavit toho spawneru. To jsem rád. Můžeme vzít tu čestu, bude po mně? Jo, další souřadnice, OK. Jo, jde po mně. Ale tohle naštěstí není nabustovaný. Abych si ještě chtěl vzít ten hrob, co ty na to? Co ty na to? Že bych jako si ho tam vytěžil a ukradl a pak zdrhnul. To možná šlo, ne? Nějaká hlava? Ne. OK. Já tam takhle lehce prosvítím. A vykopem v rychlosti ten hrob. To by možná i šlo. Já nevím, jestli ty hroby k ničemu jsou. Ale je můj. Mine now. Dobrý, no já musím to vzít někde. Někde bokem a zase si zapsat souřadnice. Minus 1052 a 1503. Teda minus 1502 a 1503, jak je to daleko? No, další 1500 bloků. Ty krásy, já tady budu lítat týden, než něco najdu, jo. Čekej, já to vezmu někde trošku. Kde bude bezpečný ve finále, tady nahoře bude bezpečný, dost koukám. Je. Tak, jen tam zůstaň. Tady vypadá, že je bezpečno. Nikdo po mně nejde, já si můžu zapsat souřadnice, abych tady tyhle ty mapy, počkej, možná mohl naházet do baťohu. Dobrý, s tím vás zatrápit nebudu, zase zapíšu souřadnice, zase tam doletím. Ty krásy, kolik ještě hrobů budu muset vykrást, než se dostaneme k tomu pravému cíli, no to jsem zvědav. Každopádně už jsme tady zas 250 metříků. Což je kousek. A já doufám, že to už je náš cíl. To je jako tohle, kdybych měl absolvovat pěšky.
To nechceš, to jako fakt nechceš. Říkaj, 250 metrů to je hezký, ale kudy? Kudy tam? Tudy? 80 metrů. OK. Vypadá, že jsme skoro tu. Vezmeme to po svých. 28 metrů kde? Dole? Ježíš Maria. Tohle je na 11 trošku hloupý, no. Tady to načítání. 18 metrů, no je to kousek. Jako ideálně bych se tady nechtěl moc zdržovat, protože jo. Přesně proto. Protože tady jsou zase pustý šmejdi, ale já bych to tady mohl takhle jako s citem kopnout. Hele. Dobře. Slyším nějaký divný, nepříjemný zvuk. Kde mám to osvětlovátko tady? Dobře. Ty seš v pohodě, tebe asi podám, kamaráde. Já vím, co slyším. Fišky, silver fišky, nebo nether fišky spíš. A ty jsou nepříjemný, ty jsou hodně nepříjemný. Protože ty dokážu, mě dokážu úplně v pohodě dostat. Takže to mě mlátí tak dlouho, až mě prostě ukoušou. Ty jsou hodně nepříjemný, no. No tak. Jo. A nějaký... něco tam bouchá. To není úplně dobrý. To není vůbec dobrý. OK. No, jsou tam, no. No jako jestli je tam na ně spawner. Tak to počeš koště. Dobře. Že nejhorší je, že ono světlo asi úplně, tak jako můžu to trošku to omezit, jo, to spawnování. Tak zlehka jakože. Já prostě nahážu světlo, ale já mám obavu, že to je spawner na tyhle ty fiše a to bude docela jako mazec. No kluci, není vás tady málo. To jako vám můžu otevřeně říct, že vás tady rozhodně není málo a já bych ideálně... No dobře, no. Opáš se mě chtít nějak ukousat, kamaráde. Já se musím zbavit. Dobře. Že já bych potřeboval... Tak. Opatrně se dostat níž. Hele, spawner. Určitě na ty fišky. Jsou taky hrozně nepříjemný. Blbě se udolávají. OK, mohl bych se najíst. Tak. Třeba bych nějaký bloky. Dobře, soused bude asi aktuálně stačit. A potřeboval bych to tady. Jo, kluci. To jsem si měl vzít nějakou výbušninu, co? Jak tak na to koukám? Můžu tady lehce kopnout? Ou, ou, ou. Štěstí máme skákání, tak se dokážu odsud vyskákat. Dá co s nima? S opičákama. No já prostě budu muset umlátit. Jo, ty jsi mi tady ještě chyběl, kamaráde. Ty jsi mi tady fakt ještě chyběl. Tak pojď. Jde pak, bez pořádných zbraní. Jdeš? No tak jo, no. Já když pustím shift, tak on do mě hned. Hned prostě jde, no. Bych nerad, aby mě zhodil dolů, protože ty fišky by mě asi učvaňhaly. Třeba se ho zbavit. Otravy, otravnýho. Pojď blíž. Tak. Ještě pojď, no. 26. Oh oh. To je přesně to, co jsem nechtěl. OK. Tohle je dost nepříjemná situace. Hezky si tě podává. Oj, on je další. Dobře, jak jsem na tom s místem? Dobře, na tom jsme s místem. Já tam prostě budu muset skočit. A vybrat to. Myslím si, že to asi zvládnu.
pokud mě nehodlají úplně ukousat. Jako zatím v pohodě, ten damage není zas tak strašný. Uh-oh. Je to asi někde portlo, že? To není dobrý. Beru do ruky radši portovátko. Protože tohle to není vůbec hezký. Já si myslím, že to nedám. Fakt vypadalo, že mi to normálně portlo. Potřebuji regeneraci. Buď po mně nejdou, anebo to nestíhá zpracovávat ten damage, který dostávám. Už ani nemůžu ani mluvit. Ale zatím dobrý. Ještě, že mám takovýhle armor. Jako nic tady nevidím, nevím, jestli něco vidíte vy. Můžu trošku rozsvítit. Ale stíhám regenerovat, koukám. Což je pozitivní. A nestíhám svítit. To není tak pozitivní. Myslím, že úplně podávají dost jako nepříjemně. Já bych potřeboval se najíst hlavně. Ať se zregenerujeme, tak. A zase to tady domlátit. Tohle je hodně nepříjemná situace. Dobrý, já se, jednoho jsem dostal. Já předpokládám, že mám jít někde tady nahoru. Ale nemůžu z nějakého důvodu, jo, protože shiftuju. OK. Tady. Tak, umři. Hlídej si hlavně životy, kamaráde. Dobře. Silverfishky po mně pořádou, ale... Mně to fakt jde portlo dolů, normálně. To jsou šmejdi. Ale dobrý. A ten creeper. Viděl jsem ho. Naštěstí mě neublížil. Tak moc. Já nevím, jestli jsem měl dole ještě něco získat. Ale zdrháme. Jo. Ty jsi trošku nepříjemný, kamaráde. Ale dobrý. Hele! Dead zone. What? Dobře. No, evidentně jsme pořád v nedru. My jsme nad bedrockem někde. 129. Já radši shiftuju, protože vím, že tady tihleti šmejdi nejsou vůbec jakože... Nemám žádný pořádný bloky, abych se tady tak zastavil. OK. Ty dveře nemůžu otevřít, jo? Tak je prostě vykopem. Jo. Dobře. Já se radši takhle zavřu hezky, ať jsme trošku bezpečí. OK. Vůbec nevím, kde jsme. No evidentně jsme na těch původních souřadnicích. Jenom nás to někde proportlo. Vůbec nevím kam. Vůbec nevím, co tady mám čekat. Ale co vím rozhodně, takže je to bludiště. Naštěstí se můžu portovat, protože mám... OK. Byli zombiáci. Protože mám Waystone a mám dokonce sebou i naportování ten, jak se to jmenuje, no prostě Waystone. Problém je, že nemám moc
že nemám moc torček. Tady ten torčkovač brzo dojde. Takže já se stejně budu muset vyportovat pryč, ale... OK. Mám takový nepříjemný pocit, že se tady ztratím. Ale fajn. Protože bludiště není nikdy úplně nic moc. Jako podle minimapy jsme o těch sourodnicích kousek, že? Jo, slepá ulice. Neproportujem se, to je úplně jasný. Já myslím, že tady budu nějakou dobu asi lehce bloudit, protože tohleto... Já tohle jsem vůbec nečekal, jako, že tady je něco takovýhleho. Ani malinko jsem tohleto nečekal. Jako tu největší vlnu těch potvor, co mě tam na těch schodech... Je 8 minut 20 sekund, takhle, ono mě to tady jako chce zabít, jo. Za 8 minut, že přijde smrt? Chápu to správně? Dobře. Jo, takže tady nic. Takže já musím do 8 minut, jakože... Něco najít, tak to asi tak odportnu. Já se tady nenechám zbytečně zabít se všema věcma, co mám, že jo, to jako nejsem blázen. OK. No 8 minut, dobře, dobře, to je celkem pohoda. Předpokládám, že to tady asi jako vše, všechno exploduje a neumí to prostě portne do voidu, že? Je to je možný. Něco tady vrčí. Hele, tudy jsme přišli. Takže já mám obavu, že... Počkej, ale tady jsme ale nebyli. Vlastně, že tady jsme nebyli. Já musím zrychlit, no. Mně vůbec nedošlo, že to vlastně odpočítává. Ajajajajaj. Ale jako... Sice nevím, co mám najít, ale předpokládám, že asi cestu ven, že? Z těch spawnerů se nic neto, nespawnuje, naštěstí aspoň si nafarmím ty spawner shardy, ty si můžou, oh! Demon pick, okej. Okay. Jo, to je, ještě dostávám warp. To je jakože... Stamcraftu? Chápu to správně. A moc mu teda neubírám. A on je docela dost, jako. To není hezký. Kamaráde, od tebe vůbec. Padesát, ono po šesti, no. To vůbec není hezký. Začíná mi poslední řadu srdíček. Asi vážně budu muset odportovat pryč. Což se mně vůbec nelíbí. Protože ho nestihnu asi úplně udolat. Možná jo. On to vzdal? OK, aspoň si můžu zregenerovat. Problém je, že mi dochází čas, že? Nevím, odkud ses vyportoval. Ale doufám, že tam nemáš kamaráda nikde. To by nebylo hezké. A krucíš. Nevím vůbec, kolik mám času. Undergarden. Já koukám na to, v jaký jsem biomu, že jo. Jo. Ale už mám méně života, myslím si, že ho zvládnu. Udolat. Dveře mě trápí, to mě netrápí. Hele, můžeme si zvýšit ty životy. To je fajn. Tak, aspoň, že něco. Nevím, kolik zbývá času. Nemám nejmenší tušení.
Ale co vím určitě, takže čas běží. A co rozhodně vím, takže těsně před skončením od odpočtu se prostě odportuju. Protože nejsem blázen. Abych tady zůstával. Jo, Silverfishka, no, to je skvělý. 4 minuty. A obavu, že máme většinu času. 250 života, já s tebou nemám čas se úplně jakože ztrácet čas. No tak. Jo, tak tohle je docela nepříjemné. Ty fišky točíš mě asi. Další demonický prase. Krutí písek. Tohle je špatný. Tohle je hodně špatný. Protože jich je tady trošku víc, než by bylo zdrávo. Okej. Bych tam nejradši dal ten stone, abych se mohl když tak vrátit. Ale přemýšlím kam, protože to na ní není úplně jako místo. No venku by to bylo dobrý, ale tam zase je spousta těch šmejdů. Počkej. Běž pryč. Bych ideálně potřeboval se tady udělat místečko. Když je necháš být. Šmejdi. Kolik vás tam je, pro boha. No tak. Můžete všichni. Takhle to jako není vůbec špatná farma, no. To se dá. No, ty jsi mi tady ještě chyběl, kamaráde. Tak já potřebuji totiž tady udělat místo, tak. A hodit si sem jeden waystone, tak. Teda pak doufám, že mi to neportne. Mám tady otazník. Že mi to pak neportne to. Někam do zdi nebo tak. Já tady udělám trošku místa kolem. Minuta 30 sekund, no já vím. To je všechno hezký, ale já už tady asi úplně nemám. To jako nemá smysl tam vůbec chodit, protože tam jsou ty pygmeňáci, nebo pygmeně, ty prasata. Demonický. A ty než umlátím, tak to je rozhodně víc než minuta 30. Kdyby tam bylo jedno, tak to zkusím, ale byly tam minimálně dvě nebo tři. Což jako... Minuta, no. Final Grave, jo. Co tam o tom píšou? Najdi cestu vlastně po schodech a to je jako všechno, jo. A získej svoji odměnu. No jako můžu tady počkat, než se to, no, jenomže to je... Já mám docela dost věcí u sebe. Jakože hodně. Abych mohl... Ještě máme chvilku času. Skoro rozbitý. Abych mohl nějaký věci hodit do toho. Hodit si do Ender Pouče. Aspoň takové nástroje. Warp Stone mám, tak. Ještě něco důležitého. A prostě tu paměťovku s těma věcima. Tak, do Ender Pouče. Já. Prostě mě to zabilo. Je mi to úplně jasný. Došel čas. No, máme tam port. Zbylo mě vůbec něco?
Mám klíč samozřejmě, nezbylo mě vůbec nic, ale ta paměťovka s věcima je Fender Pouchi, nemám tedy ten, že? Baťoch, ale baťoch já si udělám. Paměťovka s věcima je tady, tak. Se všema věcima, to byl malý hack, to jsme jakože stihli. K jídlu nemám vůbec nic, ono to bude všechno v tom, že jo. Všechno je v hrobu. A teď je otázka, jestli já se dokážu... No. To možná necháme na příště. Jestli já se dokážu tam portnout, aniž bych... Počkej. Třeba nějaký jídlo. Aniž by mě to hned zabilo třeba, že jo? Jestli jako se tam můžu pohybovat, protože teď už by to bylo v pohodě. Že jo, když bych se tam mohl takhle jako pohybovat volně. No počkej, já bych chtěl Whystone. Tohle to bych si chtěl vyrobit, což by mělo být vlastně v pohodě, protože na to všechno máme. Musíme si to rozmyslet. Takže takhle. Bych možná tu paměťovku tady měl radši ještě nechat. Když se tam chci portnout. Takže tohle, to uděláme z toho... Purple, potřebujeme 4 jen perly a jeden tenhle ten, tak. Děláme Waystone, nebo Warpstone, tak. No a tam bych mohl teoreticky jít. Jo, ono mě to vrátí, aha. Do stavu. Za prvý, nevím, kde je můj hrob. To v první řadě. Za druhý mě dostanou. Jo. OK. Tohle nebude vůbec hezký. Páč, tam jsem neměl hrob, že jo? Ten svůj hrobeček. Poslední soulbound na kalhotech. No, myslím si, že už to nechám na příště. Jako dostat se tam můžu jednoduše, dostanu znovu 11 minut, což je v pohodě, možná jsem si měl hned odportovat. Problém je v tom, že nemám hrob, takže já si budu muset splašit nové věci. Minimálně armor. Zbraně mám v paměťovce, takže to je celkem v pohodě. No, v armor jsem přišel, což mi až tak moc nevadí. A uvidíme, no. Marně přemýšlím, jestli jsem tam nechal ještě něco cenného, no, snad ne. Nic, to necháme na příště. Mějte se moc hezky a ahoj.